Tak je 13. dubna, my se zrovna musíme spalovat na pláži, koupat pláži, to je prostě, to je prostě. Hezkou neděli vám všem přeju, já tady teď zrovna koukám na sebe, že vypadám, jak kdybych vylezla zrovna z postele. Ale já jsem byla venku a hrozně tam fouká, takže mám ty vlasy úplně na všechny strany. Ale dneska je zase takový uspěchaný den, já jsem ráno šla včera spát asi ve 2 ráno, takže jsem dneska měla nastavený budík na 9, nějak jsem ho trošku zaklapla. Ale podařilo se mi vylézt z postele ve 4:15 a musela jsem rychle ke kamarádce, že dneska vaříme guláš a já připravuju doma knedlíky a na Maltě se nedá koupit hrubá mouka, takže nám ji přivezli rodiče od kamarádky, takže jsem musela ke kamarádce pro tu mouku. A jak by řekla babička nebo mamka, můžu se vdávat. Ale moje mamka by teda ještě dodala, nedělej to. Já už jsem docela nachystaná, už mám tady zbalenou tašku, jenom zbalím knedlíky a vyrážím ke kamarádovi na guláš. Yesterday fireworks started earlier. Do školy, za chvilku vyrážím a dneska máme mít dokonce přednášku, kterou povede učitelka z Bratislavy. Takže se na to moc zvědavá, protože ji aspoň hezky pozdravím česky tady na Maltě. Já mám dneska jenom 1 hodinu a potom se chci vrhnout na prezentaci, kterou mám na pátek. A ještě jsem říkala, že bych dneska natočila video, takže uvidím, jak to všechno budu stíhat, ale teď už vyčím do školy. Tak já jsem zrovna dorazila ze školy a venku je naprosto nádherně, je tam úplně šílené horko. A tento týden celkově mají být 30 tady na Maltě, takže už zítra plánujeme, že vyrazíme na pláž. Takže já vůbec nevím, jak budu stíhat natáčet videa teď, protože přece jenom, když je takhle krásný, člověk nechce sedět doma na bytě a natáčet video. A tak aspoň ty vlogy takhle určitě budou, ale nevím, jak budu stíhat ty natáčet ty povídací videa. Minulý týden jsem vůbec nestihla žádné natočit, chtěla jsem ho natočit dneska. A venku je prostě tak krásně, že vím, že bych tady stvrdla 2 hodiny natáčením a uteče mi prostě to nádherné počasí, které je venku. Takže se asi trošku omlouvám, že nebude tolik těch sedících videí doma, ale snad vám to nevadí a přežijete to, pochopíte to. Jinak tady musím ještě uklidit, protože tady je jak po výbuchu. A všechno to je víceméně moje, takže tady na mě čeká, až to všechno umyju. A vůbec mi nechce, ale nemůžu tady takhle nechat. A na oběd si tady dělám zopečené těstoviny, tam začnu nachystané, naskládám to do pekáčku a šupnu na to. Asi vyrážím ven, protože už 2 týdny uvažuji o tom, nebo uvažuji, chci si koupit prostě balerinky, protože tady balerinky nemám. A teď mám něco k sukním a k šatům, takže vyrážím si sehnat balerinky, no a potom se fakt večer musím vrhnout na to prezentaci. Šla jsem si pro boty a co myslíte? Samozřejmě boty nemám. Skoro 10 hodin a já už se dneska chystám spát, protože jsem si řekla, že opravdu dneska půjdu dřív spát a půjdu už se lehnout, jinak dneska jsem vyrazila na nákupy odpoledne, jak jste asi viděli. A šla jsem si pro balerinky a odešla jsem s kabelkou, s tričkem a nakonec jsem si i ty balerinky koupila, takže celkem úspěšný nákup. A chodím tady strašně pozdě spát, takže už budu začít chodit trošku dřív. Tak jo, já se s vámi pro takhle pro pondělí rozloučím, mějte se zatím moc hezky a zítra. Já jsem teda dorazila ze školy, měli jsme zase hodinu s učitelkou ze Slovenska.
takže si s náma chvilku s kamarádkou povídala. A teď mám v plánu rychle natočit video, jak si udělat za 5 minut kudrnaté vlasy. A potom se asi půjdu lehnout na balkon a opalovat se, protože venku zase nádherně. Tak já už jsem tady dotočila pro vás video na tady tyhle vlny, co mám zrovna na hlavě. Docela se mi i povedly na to video, tak mám z toho radost. Mikrovlnce se mi už ohřívá oběd a venku je naprosto nádherně. Tak a já už jsem tady nachystaná, už se mi i nahrává video, já mám tady plavky pod tričkem a vyrážím na pláž. Včera jsem si udělala teda bagetu s tuňákem a s vajíčkem. No a večer budu teda fakt jako prasátko, protože si dám tady tyhle dobrůdky. Měly by to být zákusky pravé francouzské z francouzského cukrářství tady. Takže jsem to celkem zvědavá, ale vypadá to naprosto úžasně. No a jak vidíte sami, tak jsem to celé začpala, jak se říká u nás, a koukám se tady ještě na videa na Kamču a půjčím spát za chvilku. Takže dobrou noc! Dobré ráno všem, já teď trošku zase nestíhám a tak vás chci jenom seznámit s tím, co se děje. Já se teď zrovna chystám a jedeme s kamarádkou a s dalšíma dvěma kamarádkama na pláž, protože jsme se tak na poslední chvíli rozhodli, že teda nakonec vyrazíme, i když máme odpoledne školu, tak jsme to stihnout i s tou školou. A hrozně se těším, protože tam jenom lehnem a budeme se opalovat, já jsem si vzala knížku sebou, takže to bylo určitě super, nějaké jídlo jsem si nabalila a úplně jsme se rozhodli takhle na poslední chvíli, pořád jsme nebyli rozhodnuté na 100%. A já bych teď měla běžet na autobus, aby mi neujel, když tady všechno jezdí stejně pozdě, ale to je jedno. A ještě vám ukážu, co jsem si takhle vymodila, jak jsem se vymodila takhle letně. Tak mám na sobě tady ten věneček, který je naprosto úžasně letní, sukni, tílko a tady tenhle nádherný svetr, který si stejně myslím, že zhodím za chvilku, ale na plavkách bude určitě vypadat super. A já vyrážím ještě svému sandálky a koukám, že ten foťák mě dělá celkem opálenou. Tak je 13. dubna a my se zrovna píčíme opalovat na pláž a koupat v moři. To je prostě svět. Teda. Protože my jsme teda byli na pláži s kamarádkama, opalovali jsme se a věděli jsme s kámoškou, že musíme nejpozději ve 2 tam jet. Přes 2 tam jede hodinu, protože jsme měli ve 3 hodiny školu. A autobus samozřejmě všude zacpáno, takže jsme dorazili úplně na knap, tady ke mně na byt. Takhle jsme si ještě přehodili tašky a jsme si vzala jenom věci do školy a běželi jsme do školy. I tak jsme dorazili s 15-minutovým zpožděním, ale prostě jsme se honili, až do té školy fakt přijdeme, ať jsme jako poctivé studentky. Přijdem tam a učebna prázdná, zhasnuto, tak jsme tam jako přišli, naprosto jsme nechápali. Ještě si z nás kamarádky na pláž dělali srandu, že určitě přijedeme a bude to zrušené ta hodina, že nám to jako samozřejmě nepřáli, ale říkali si, na to takhle nebude, prostě tam přijedete a bude to zrušený. A samozřejmě já jsem napsala kamarádovi, který to tam má taky s náma tu hodinu, a on mi řekl, no my jsme tam ve 3 přesně byli a byli tam 2 lidi a říkali nám, no, že to je zrušené. Takže my se prostě honíme přes celý ostrov s nádherné pláže, venku je naprosto nádherně horko, můžeme se opalovat a koupat. Se honíme do školy a nikdo nám není schopný říct, že ta hodina je zrušená, vůbec nám nenapsali, takže jsem pěkně nasraná. Ale aspoň teď pro vás dostříhám ten vlog, který jsem vám slibovala, že určitě vydám ve středu. Hlavně mám teda písek úplně všude a jsem celá slaná. A víte, co je sranda? Dneska jsem na Maltě přesně polovinu pobytu. Ano, dneska jsem tady 2,5 měsíce přesně a je to strašně zvláštní, na jednu stranu to hodně oteklo a na jednu stranu zase vůbec, takže nevím. A já už tady dávám ještě zbytek, co mi tady zbylo z salátu mrkvového s jablkem a jdu se vrhnout na stříhání. Ty bláho, to už se fakt nedá.
Já jsem teď 5 hodin editovala prostě vlog z minulého týdne. Je 14.12, já mám už asi 7 hodin v pračce vyprané prádlo, ještě jsem ho nestihla pověsit. Ještě jsem celý byt uklízeli s kamarádkou, nebo se spolubydlící. A pak jsem 5 hodin stříhala vlog. Já jsem tolik materiálu musela vyhodit a nedát ho tam vůbec. No, to fakt nedát, jo. Teď mi tady takhle bude hučet počítač nejmíň 5 nebo 6 dalších hodin, abych ho pak zítra mohla dalších 5 hodin nahrávat, protože to má 27 minut. Žena, zdravím. Já jsem dneska celá dopoledne dělala věci do školy a teď jsem se vrhla na pečení dortu na zítra, takže vám ukážu, jak zatím vypadá můj proces tvorby dortu. Tady mám počítač. A teď na prezentaci, tak mi držte palce, ať to dobře padne. A k tomu můžu večer pořádně oslavit. A já už jsem ze školy zpátky a prezentaci jsem zvládla, takže mám radost. Ale zapomněla jsem si doma svačinu. Takže mám hrozný hlad, takže si jdu dělat něco k jídlu, protože už je vše čtvrté dnu a já mám hrozný hrozatánský hlad. Ve 12 hodin nebo o půl 12, protože jsem se vrátila o půl 5 ráno.